Areál v Dubči slouží hlavně jako centrální sklad protipovodňového zařízení. Technici, kteří během povodní koordinují hasiče a armádu, která jim během práce pomáhá, zde pravidelně nacvičují jejich sestavování. V současné době zde naši zaměstnanci nacvičují výstavbu protipovodňové stěny na tom cvičném poligonu, protože jelikož když jsou potom povodně, tak oni dělají odborný dozor, tak aby měli i prakticky zažito, jak co má být a mohli tak koordinovat činnost výstavby protipovodňových prvků v rámci celého hlavního města Prahy. V tomto areálu se nachází 118 kontejnerů, kde je uloženo zhruba, když to tak řeknu, kolem 1000 tun materiálu. Jsou zde také uloženy dlouhodobě nevyzvednutá vozidla z odtahu. Pražané měli možnost vidět zásah techniků správy služeb například během odklízení následků po výbuchu v Divadelní ulici nebo při letošních povodních. Každá povodeň je jiná. V letošním roce byla povodeň velice blesková a nelze dodržet nějaký stanovený harmonogram výstavby, který je daný na určitý průtoky. Vzhledem k tomu, že ta voda byla rychlá, takže se výstava prováděla ve větším rozsahu a daleko rychleji, tak, aby byli ochráněni občané a majetek hlavního města Prahy. V těchto 140 kontejnerech se nachází přes 6700 metrů povodňových zábran, které byly úspěšně použity během povodní. David Vilček, televize Metropol.